si Kladno! Atmosféra. Jinak oba týmy už jsou v plném počtu. Balán. Rána, která končí gólem. Karlovy Vary jdou do vedení. Jakub Flek otevírá skóre tohoto zápasu. Tady Adam Kubík. Adam Kubík vyrovnává na 1-1. Nádherně trefené víko brány Filipa Novotného a Adam Kubík. Sloukal. Sloukal si dělal prostor a vystřelil a Jaromír Kverka o Lukáše Cikánka dostává Kotouš do brány. Karlovy Vary se zase ujímají vedení. 2-1. Rozhodčí i tenhle zákrok prominul. A teď výborná akce na jejímž konci. Vypadá to na Adama Kubíka. Zjevil se tam jako blesk z čistého nebe. A ano, Adam Kubík dává druhý gól v dnešním zápase. Versus Filip Novotný, Anton Kurjanov volí rychlejší způsob nájezdu. Kurjanov dává gól, i když ze štěstím tenhle už je uznán. No a Kladno vítězí nad Karlovými Vary. Anton Kurjanov dává první gól v letošní sezóně. Karlovy Vary tak domů odjíždí s prázdnou a jistě budou chtít co nejdříve po příjezdu najít odpočinek u termálních pramenů, kde se může energie z dnešní prohry oklepat.